Já bych se chtěl úvodem omluvit tak jak vám, tak divákům za to, že to trvalo tak dlouho, ale chci vás ujistit, že jsme diskutovali opravdu závažná témata a chtěli jsme mít jistotu, že ta opatření, která zvolíme, budou adekvátní, a proto ta debata se trošku natáhla. Teď tedy možná pár slov na to, k tomu, proč jsme přistoupili k zpřísnění těch opatření, a my vám za chvíli vysvětlíme konkrétně, o co se jedná, protože možná se vám zdálo v posledních dnech a týdnech, že ta debata jde trošku jiným směrem. Ta debata šla směrem k tomu, kdy se otevřou skleráli, kdy se vrátí do školy další ročníky, takže jednání vlády, které zpřísňuje opatření, mohlo být do jisté míry překvapením. A vy si samozřejmě zasloužíte vysvětlení. To vysvětlení je takové, že v těch minulých dnech a týdnech byl vývoj epidemie uspokojivý. My jsme sledovali ta čísla, jak pomalu klesají. Neklesala tak rychle, jak jsme chtěli, ale klesala. A my jsme všichni věřili, že se velmi rychle blížíme k nějakému bodu, ve kterém přijdou na téma dne právě otázky, které spíše souvisejí s uvolňováním. Bohužel v těch posledních dnech, a potvrzuje se to, a pan ministr zdravotnictví určitě vám ukáže, či řekne konkrétní čísla, se ten trend zhoršil, epidemie začíná stagnovat, dokonce některá ta čísla začala drobně růst, a my si nemůžeme dovolit tu situaci jakkoliv podcenit. Nemůžeme se to dovolit z toho důvodu, že jsme asi v nejsložitější situaci za tu poslední dobu z hlediska případného nového rozvoje epidemie a těch v uvozovkách startovacích kapacit. Na tom jaře, když epidemie začínala, tak jsme neměli nemocnit nikoho a díky razantním opatřením jsme to zvládli. Na podzim, když ta epidemie začínala, tak v těch nemocnicích také skoro nikdo nebyl s covidem, takže jsme začínali z relativně nízkých čísel. Koncem roku už to bylo horší, to už ty nemocnice byly naplněné, dá se říct, spola. A teď, kdyby nám to, nedej bože, začalo znovu růst, tak budeme začínat z úplně plných nemocnic. To znamená, to je něco, co si dovolit nemůžeme, takže vláda na ta čísla, na ten růst reagovat musí. A současně samozřejmě je zde nový fenomén toho takzvaného britského viru, který se ukazuje jako velmi nevyzpytatelný, a ty zkušenosti z Velké Británie dobré nejsou. Já si myslím, že jsme všichni viděli pana britského premiéra, který byl velmi sklíčen z té aktuální situace a popisoval tu situaci v nedobrých číslech a slovech. Takže toto všechno nás nutí reagovat. Současně se ukazuje, že tím velkým problémem jsou horská střediska. Opět pan ministr zdravotnictví má čísla, která ukazují, že za poslední dny a týdny došlo k velkým nárůstům v regionech, kam právě spadají tato horská střediska, a tudíž my jsme ta naše opatření zaměřili tímto směrem. V principu jsme ta opatření zaměřili dvěma směry, jakkoliv těch usnesení je více. To první se týká omezení volného pohybu osob. My se snažíme těmi nařízeními jasně sdělit veřejnosti, že to nejlepší, co lze v této chvíli dělat, je zůstat doma. Zůstat doma, na minimum omezit sociální kontakty. Já vím, že to říkám po několikáté, že to může znít jako zaseknutý gramofon, ale prostě ona ta léčba je pořád stejná do doby, než se ukáže, nebo než se podaří populaci maximálně proočkovat. Takže to nejlepší řešení je zůstat doma. Když už lidé musí někam vyrazit, tak povolujeme cesty do vlastních rekreačních objektů a je tam podmínka, že by v nich lidé měli současně pobývat pouze z jedné domácnosti. Také nařizujeme, aby lidé na minimum omezili, respektive na nezbytně nutnou míru omezili kontakty s jinými osobami, a doporučujeme, to jsou takové ty návštěvy v rodinách, návštěvy za babičkou. Já chápu, že to nemůžeme úplně zakázat, ale vždycky žádáme, aby to lidé skutečně zvážili, zda opravdu musí tu návštěvu učinit, nebo návštěvy v těch širších rodinách, a když už tedy, tak aby při těch návštěvách nosili respirátory.
Také jsme trošku zpřísnili otázku pobytu cizinců na českém území, a to se týká i toho, té druhé oblasti, ve které jsme upravovali ta usnesení. A to se týká právě služeb, které jsou poskytovány zejména v těch horských střediscích. To znamená, my jsme dále omezili provoz lyžařských vleků a lanových drah až pouze na to, že jsou používány, že můžou fungovat ty, které jsou používány k dopravní obslužnosti, a samozřejmě se zůstává využití pro jednotky IZS, po případě kritickou infrastrukturu. A asi největší změna, to je ta reakce na takzvané služební cesty s celou rodinou, kdy říkáme, že je jasně stanoveno, kdo může být ubytován, komu mohou být poskytnuty ubytovací služby, mohou být poskytnuty pouze tomu danému zájemci, nikoliv někomu dalšímu, a ten zájemce o ubytování se bude muset prokázat písemným potvrzením zaměstnavatele či objednatele služby, pokud je to živnostník a někdo si od něj objedná službu, tak objednatele služby o tom, že tedy byl nucen vyrazit na služební cestu, a ten poskytovatel služeb bude povinen takovéto dokumenty uchovávat. Je to z mého pohledu maximum možného. Samozřejmě my jsme vedli debatu o tom a v médiích se spekulovalo, co všechno ještě zakážeme a jak omezíme například cestování či pohyb kolem bydliště. To je samozřejmě věc, která zatím regulovaná není. Já věřím, že k ní zatím nedojde, ale pokud by se ukázalo, že ta situace se zhoršuje, tak bychom byli nuceni k tomu dále přistoupit a například regulovat pohyb v rámci krajů či okresů či nějaké geograficky stanovené vzdálenosti. Ale my věříme, že ta opatření zaberou a že ne všechno musí být napsáno v těch usneseních. Určitě všichni nám budou klást otázky, co se stane, když a když udělám toto a tamto. Ale ona ta usnesení samozřejmě kromě té přesné textace mají tak nějaký směr, nějaký apelativní charakter, a my prostě vyzýváme naše občany, aby tu situaci stále brali vážně, protože oni zatím vážně brali, tak prosíme, aby ji stále brali vážně a aby nám pomohli zvládnout těch následujících pár týdnů, které asi nebudou jednoduché, ale přišlo by mi smutné, kdyby ve chvíli, kdy se nám už ukazuje světlo na konci tunelu v podobě toho očkování, tak by bylo smutné, kdyby došlo k nějakému nechtěnému karambolu. Ta situace už tak je složitá. Já věřím, že každý z vás znáte někoho, kdo si tou nemocí prošel, či nedej bože, kdo v důsledku té nemoci zemřel, a to jsou příběhy, které samozřejmě jsou velmi smutné. Takže já vás prosím všechny o to, abyste ta nařízení respektovali, abyste je dodržovali a abychom všichni společně za prvé už nemuseli zpřísňovat a za druhé, abychom to všichni společně zvládli. Děkuji. Děkuji. Ministr zdravotnictví, pan Jan Blatný. Dámy a pánové, já doplním pana vicepremiéra. Ta situace je taková, jak ji popsal. Opravdu během posledního necelého týdne došlo k zastavení toho zlepšování situace. V podstatě od doby, kdy v lednu nebo v první polovině ledna ta situace vrcholila, tak došlo k výraznému snížení všech těch sledovaných čísel, téměř o polovinu, ale nyní v posledních dnech se ta situace opravdu zastavila, i přesto, že platí stále stejná opatření, která jsou vlastně v platnosti od Vánoc. Pořád je v nemocnicích kolem 6 tisíc osob, pořád je na jednotkách intenzivní péče kolem tisíce lidí, dokonce došlo i k mírnému nárůstu nových příjmů do nemocnic, který je spíš, dejme tomu, jakousi undulací, ale reprodukční číslo, které je kolem jedné, dává zapravdu tomu, že se vlastně brzdění téměř zastavilo. Tato situace není dlouhodobě udržitelná, je nezbytně nutné dosáhnout dalšího poklesu, protože tak, jak bylo už řečeno, jakékoliv nové zhoršení té situace by okamžitě vedlo k přetížení nemocnic, které už tak jsou na hranici svých kapacit. I proto jsem na jednání vlády pozdržel představení nového protiepidemického systému a dohodli jsme se na tom, že protože víme, že cílem mimo jiné je, aby se ten systém udržel někde na hodnotě kolem 2 až 3 tisíc hospitalizovaných, který je schopný dlouhodobě absorbovat a během něj i poskytovat jinou než covidovou péči, a od toho jsme nyní daleko,
tak jsme se dohodli společně na tom, že bude potřeba nyní snížit ten počet hospitalizovaných pacientů na hodnoty, které budou upřesněny někde mezi 3-4 tisíci podle toho, jak se situace bude vyvíjet. A je to něco, co nám teprve umožní potom znovu uvažovat o zavedení jednotlivých dalších do budoucna dalších kategorií rizik toho protiepidemického systému. Znovu vás všechny prosím, abychom vzali jasně zprávu, která je zde od začátku, že skórovací systém nebo skóre toho protiepidemického systému je jedním z několika parametrů. Je to vlastně ten, který hovoří o tom, jak se virus šíří v populaci, ale z důvodu, o kterých mluvil mimo jiné i pan vicepremiér, v současné době převažuje závažnost právě zaplnění nemocnic a je nutno se na ní zaměřit především. Víme, že k šíření dochází, a bylo to konec konců to, co se stalo i během těch vánočních svátků, zejména při styku většího množství osob, včetně rodinných příslušníků, kteří spolu normálně nežijí v jedné domácnosti. A z toho plynou ta opatření, o kterých pan vicepremiér mluvil. To znamená, jedná se o omezení styku mezi osobami, které nežijí ve stejné domácnosti na dobu nezbytně nutnou a důraznému doporučení, aby během těchto kontaktů užívali respirátor. Rovněž tehdy, když někdo pojede, jak zde bylo řečeno, na vlastní nějaký rekreační objekt, tak zase jenom se členy své domácnosti. Pan ministr Havlíček bude následně hovořit o těch dalších opatřeních, která upravují provoz v horských střediscích a upravují i možnosti ubytování. Já jenom dodám, že v rámci jednání vlády jsme také schválili zkrácení doby mezi jednotlivými antigenními testy, které se provádí úhradou ze zdravotního pojištění z 5 dnů na 3. Je to jednak pomoc pendlerům, kteří pracují v zahraničí, a jednak je to možnost, aby v případě potřeby se mohli lidé nechat otestovat i opakovaně, i častěji, protože je to jedna z věcí, která má potenciál, jak jsme se opakovaně bavili, snižovat nálož v té populaci. Rovněž jsme přistoupili k tomu, že byl opět obnoven zákaz návštěv pacientů ve zdravotnických zařízeních. Jedná se ale o takzvaná akutní lůžka, to znamená běžné nemocnice. Z návštěvy v sociálních domovech a v léčebnách dlouhodobě nemocných a podobně jsou povoleny za těch přísných podmínek, to znamená respirátor a testy, jak to bylo doposud, protože si uvědomujeme, že seniori za bezpečných podmínek musí mít možnost se setkávat se svými bližními. A rovněž v rámci toho zákazu návštěv ve zdravotnických zařízeních jsou tam pochopitelně výjimky, jako například třetí osoba při porodu, návštěvy pacientů s omezenou svéprávností, návštěvy dětských pacientů, návštěvy pacientů v hospicech, v terminálních stádiích a podobně. Chtěl bych také říct, i když to nebylo přímo v rámci jednání vlády, že během dneška také došlo, a já za to nesmírně děkuji všem zainteresovaným krajům, zejména, že došlo k dohodě mezi kraji o tom, že pomohou Praze a Jihočeskému kraji, abychom vyřešili omezené dodávky, které nám poskytuje v současné době společnost Pfizer, a tak jsme se dohodli, že několik plat těch dávek od vakcíny Pfizer jednotlivé kraje poskytnou Praze a Jihočeskému kraji a naopak tyto dvě entity poskytnou vakcíny od společnosti Moderna, takže v těch krajích bude moct pokračovat očkování první dávkou u nových pacientů s pomocí vakcíny Moderna, a naopak v Praze, kde hrozilo, že by byla velká zpoždění s dokončováním té druhé dávky a výraznější omezení očkování novou dávkou, tak aby se toto vyřešilo, takže všem děkuji za tuto pomoc. Děkuji vám. Děkuji. A vicepremiér pan Karel Havlíček. Dobrý večer.
Já bych chtěl úvodem říct, že naší ambicí a cílem nebylo dneska zásadním způsobem zvyšovat restrikce. My jsme přesvědčeni, že restrikcí je už dnes velké množství a že to v tuto chvíli není o tom, abychom přidávali další a další a už tak současnou společnost, ekonomiku ještě zatěžovali. Podstatné je to, aby to, co se připravilo, to, co se odsouhlasilo a ta opatření, která se udělala ve smyslu ochrany zdraví, tak, aby byla dodržována. Na to jsme se soustředili po celou dobu dnešního jednání. Říkám tím současně i to, že nebyla diskuze, i když se o tom přes den hovořilo v různých médiích, jakýmkoliv způsobem utahovat šrouby v oblasti restrikcí, například v průmyslu. Nebylo to na pořadu dne, nikdy jsme o tom neuvažovali a říkám, že nepřipadá v úvahu, abychom v rámci průmyslu připravovali nějaké restrikce charakteru takového, že bychom ho omezovali. Stejně tak nechceme už dělat další restrikce v oblasti maloobchodu. Jsou dostatečně velké a v dané chvíli jsme v kategorii 5 psa a nechceme komplikovat život těm, kteří dnes mají mít možnost být třeba částečně otevřeno. Věc druhá je ta, že musíme zajistit to, aby se všechna pravidla dodržovala. Takže naše opatření toho ekonomicko-hospodářského charakteru nejsou nijak zásadní. Přesto v jedné oblasti jsme to zkomplikovali trošku a určitou malou restrikci jsme udělali a to je v oblasti ski areálu. Ski areálům se musíme omluvit, protože je faktem, že v posledních dnech jsme u nich vzbudili určitá očekávání, bylo to myšleno v dobrém. Opakoval by jsem se, když bych říkal, proč se domníváme, že v rámci ski areálu nám dávalo v určitou dobu smysl je skutečně pustit. Bohužel ta situace se nevyvíjí dobře a to, co ještě se zdálo v pondělí jako možná diskutovatelné, tak v průběhu týdne bylo zřejmé, že nemůžeme ukonat, mimo jiné i proto, že v ostatních zemích naopak ta pravidla zpřísňují v tuto chvíli. Takže ski areály jsme nemohli pustit. Omlouváme se všem těm, kteří očekávali, že třeba v tomto týdnu na konci a zasněžovali, budou moci vleky spustit. Současně jim neumíme dneska říct přesně, kdy nastane doba, kdy by se ski areály mohly pustit. Nezáleží to na nás, záleží to do značné míry na nás všech, do jaké míry budeme dodržovat ta pravidla a do jaké míry se bude epidemiologická situace zlepšovat. Ale nemyslíme si, že by sezóna byla ztracená. Na druhou stranu je nereálné očekávat, že by se ski areály otevřely třeba v průběhu příštího týdne. Bude to do značné míry odpovídat tomu, co třeba očekáváme v úrovni číslo 4 psa. V rámci ski areálu jsme, jak už řekl pan vicepremiér Hamáček, definitivně uzavřeli vleky a lanovky, to znamená nejenom pro lyžaře, pro sjezdové lyžaře, ale i pro ty, kteří je využívali například pro další sportovní vyžití, a to z toho důvodu, že na těch sjezdovkách byl skutečný chaos, byl tam nesystém, nedržovali se tam hygienická pravidla. Nicméně nechali jsme určité výjimky, ale to jsou skutečně výjimky toho, řekněme, kritického charakteru ve smyslu veřejné obslužnosti, ve smyslu kritické infrastruktury, energetiky, integrovaného záchranného systému a podobně. To znamená, pro veřejnost budou vleky a lanovky definitivně na určitou dobu zavřeny. Co se týká hotelů a penzionů, o tom byla rovněž velká diskuze. Nechceme zde tvrdit, že většina penzionů a hotelů nedodržuje pravidla. Není to tak. Většina dodržuje pravidla, dodržuje zodpovědně a my jsme se v to přesvědčili minulý týden, když jsme s panem vicepremiérem Hamáčkem domluvili kontrolní akci policie a České obchodní inspekce. Zkontrolovalo se přibližně 40, nebo ne přibližně, ale přesně 40 hotelů a penzionů. 35 z nich mělo zavřeno, 5 mělo otevřeno. Lidé tam jezdili a prokazovali se tam obchodní cestou, což bohužel ne vždycky tak skutečně bylo. Takže zde jsme dopřesnili to, jakým způsobem je možné, aby režim v penzionech a ostatních ubytovacích zařízení hotelech fungoval. Především je třeba říct, že budou otevřeny osobám, kterým byla nařízena pracovní povinnost podle krizového zákona, současně osobám, kterým byla nařízena izolace nebo karanténa,
současně osobám, respektive cizincům, jestliže nemají jiné bydliště na území České republiky a pobývají na území České republiky v souladu s jinými předpisy. A nyní ta zásadní informace. Neuzavřeli jsme hotely a penziony tak, jak někteří předpokládali pro obchodní cestující, a to proto, že jsme nechtěli jim komplikovat život, pakliže prostě pojedou například prostě do nějaké továrny nebo za obchodní návštěvou, aby měli možnost někde přenocovat, aby to mělo dostatečnou úroveň a kulturu, aby nemuseli být pouze na podnikových ubytovnách nebo v podnikových bytech. Nicméně dopřesnili jsme to tak, aby tam nemohlo docházet k většímu zneužívání. A to tak, že to bude pouze pro osoby, které toto ubytování vyhledávají ve smyslu výkonu svého zaměstnání, povolání, podnikatelské či jiné činnosti. Jinými slovy, nebude to pro jejich rodinné příslušníky. Přičemž tato osoba bude muset tento účel jasně prokázat a bude to před zahájením ubytování, a to písemným potvrzením zaměstnavatele nebo objednatele, který se tu osobu objednal, například řemeslníka nebo jinou osobu samostatně výdělečně činnou. A současně provozovatel, a to je důležité říct, čili majitel, vlastník toho penzionu, je povinen vyžadovat prokázání účelu podle toho bodu, jak jsem přesně teď nastínil. Jinými slovy, bude tam muset být kontrola toho, kdo to ubytování poskytuje. My jsme přesvědčeni, že v dané chvíli tím neomezíme obchodní cesty těch, kteří potřebují cestovat za prací, a současně tím zeliminujeme riziko toho, že se budou využívat například některé horské penziony na dovolenou prakticky rodinného charakteru, ačkoliv to bylo deklarováno například jako obchodní cesta. To jsou v zásadě ty největší změny. Ještě řeknu jednu drobnou, ale je důležitá i z mého druhého dvorku, a to je ministerstva dopravy, a to je pro autoškoly, protože v rámci probíhajících zkoušek profesních kvalifikací a zhlukování osob a následně přepravy osob v rámci vozidla, to znamená, jestliže se pohybuje vozidlo s řidičem a s instruktorem autoškoly, tak je třeba, aby byl využit respirátor třídy FFP2 nebo KN95. To znamená, aby tato činnost byla provozována tak, že lidé budou alespoň touto formou od sebe odizolováni. Čili ještě jednou respirátor FFP2. Děkuji. Děkuji, ještě pan Hamáček chce doplnit. Já ještě poslední doplnění, protože my jsme vám tady řekli, co všechno jsme se dohodli a co všechno se mění, ale neřekli jsme vám od kdy, takže tím termínem je půlnoc zpátka na sobotu. Takže to je ta opatření, která jsme vám teďka vyjmenovali, vstupují v platnost o půlnoci zpátka na sobotu. Děkuji. Dotazy Česká televize? Děkuji, partner Česká televize. Jestli to nějak zaznělo, nebo jsem to z toho nevydedukoval, tak se omlouvám, ale přesto se zeptám. Pokud jsem podnikatel, pracuji sám na sebe, jedno v jaké oblasti, a rozhodnu se, že bych chtěl jet na hory do apartmánu, třeba na home office, tak je to možné? Jak já to doložím? Že, protože nebudu od zaměstnavatele žádné razítko, nic. Pracuji sám na sebe. Musíte mít v tom případě v potvrzení objednatele, to znamená, někdo si vás objednal, takže řeknu příklad, přijede tam jako třeba malíř pokojů nebo instalatér, tak musí být objednávka od dotyčného, který si vás tam objednal, což samozřejmě nemusí být přímo bezprostředně v tom penzionu, to může být kdekoliv jinde, třeba v té obci, která je, a vy můžete potom přespat v tom penzionu, takže zjednodušeně řečeno, objedná si vás třeba obec nebo nějaká firma jako instalatéra, vy budete mít v ruce ten doklad, jinými slovy tu objednávku, přijedete do toho penzionu, prokážete se tím, že v té dané místě nebo v té lokalitě budete dělat tu či onu podnikatelskou činnost a oni vás mohou ubytovat. No dobře, ale co když jsem třeba podnikatelem v oblasti IT, neobjednala si mě ta konkrétní obec, ale já chci odjet z domu, kde na tu práci nemám klid, a vyberu si nějaký hotel, třeba je jedno kde, si v horském středisku,
nemám šanci přece doložit, že si mě objednala obec, když pracuji třeba právě v této oblasti. Pak ale nemusíte jezdit tuto práci vykonávat do hotelu, to můžete vykonávat doma. Toto je na nezbytně nutné zásahy charakteru toho, že je třeba udělat nějakou živnostenskou aktivitu někde, nebo třeba v rámci třeba nějakých větších obchodních jednání, to všechno si člověk dokáže představit, pokud tam ho zaměstnavatel vyšle a je zřejmé, že to musel udělat přesně v tomhletom místě, to znamená, že tam je třeba nějaké setkání s někým a ten zaměstnavatel ho poslal. A vy jste se neptal na zaměstnavatel, vy jste se ptal na osobu samostatně výdělečně činnou, takže pokud nemám v ruce žádnou objednávku, potom nevidím důvod, proč bych měl jezdit do Špindlerova Mlýnu do penzionu vymýšlet informační systémy. Neříkám vymýšlet informační systémy zrovna ve Špindlerově Mlýně, ale napadá mě třeba situace, kdy tento daný člověk se rozhodne, že potřebuje klid na práci, protože má doma manželku s dvěma dětmi, a tak se rozhodne pro home office a potřebuje odjet pryč, aby nebyl doma v takovémto prostředí, tak má nějakou šanci? Potom se mi to nezdá úplně relevantní v tuto chvíli, protože jestliže nemá doma klid na práci, tak nevidím důvod, proč by měl tuto práci jít vykonávat do hotelu. On tam by měl na pokoji klid. On samozřejmě, my nijak neregulujeme trh s bydlením, to znamená, je možné si zajistit krátkodobý pronájem a pronajmout si lokalitu víceméně kdekoliv a tam odejít a tam se v klidu věnovat svoji práci. Takže kolega Havlíček odpovídal na poskytování ubytovacích služeb. Ty jsou regulovány takto, nicméně pokud si tento člověk pronajme byt, garzonku, studio, tak může úplně v klidu neperzekován pracovat takto. A ještě prosím, doplním, jenom aby z toho jasně vyznělo, že cílem těchto opatření je opravdu nadále ještě pokud možno více snížit mobilitu a snížit setkávání lidí. To je ten cíl. Takže je opravdu cílem tady tohoto dosáhnout, aby se jednak, jak jsem říkal, nesetkávaly rodiny, které spolu společně nežijí, jinými slovy, aby se rodina z Moravy nesetkala s rodinou z Čech a nestrávili spolu víkend, protože teď je ta doba a možná nebude trvat dlouho, možná bude trvat třeba jenom 2 nebo 3 týdny, kdy je opravdu potřeba znovu dát důraz na to, aby minimalizace těch vzájemných kontaktů opravdu byla. A druhá věc je, a to je právě to omezení mobility, v principu není žádoucí, abyste odjel na home office na druhou stranu republiky, protože je to opět něco, kde se budete setkávat s lidmi, i když budete na home office, se kterými byste se jinak nesetkal. A cílem je teď v co nejkratší době dosáhnout minimalizace mobility, minimalizace kontaktu, abychom se brzy mohli vrátit opět do stavu, kdy bude možno se bavit o lepších změnách. Pane ministře, má druhá otázka právě směřuje na vás, pane ministře Blatný. Jestli byste mohl být konkrétnější s těmi vakcínami, které nemocnice měly problém s tím nedostatkem, u kterých muselo dojít k té výměně, nebo která zařízení. A jenom ještě prosím o komentář k tomuto, že druhá dávka vakcíny od společností Pfizer a BioNTech má být podle Evropské lékové agentury po 21 dnech, uvedl SÚKL. Pozdější podání by mohlo snížit účinnost. Děkuji. Jednalo se zejména o nemocnice, které jsou o většinu fakultních nemocnic v Praze, které tím, že začaly očkovat nejdříve a hlavně vlastně očkovali ještě v době, kdy dodávky chodily podle klíče 5 dávek na lahvičku a používalo se tehdy už 6 dávek, takže vlastně se vyočkovalo více lidí, než je nyní k dispozici dávek pro druhou nebo očkovací látky pro druhou dávku, protože vlastně došlo k tomu relativnímu snížení a bylo by to ke zpomalení, takže proto se domluvilo, že bude maximalizována redistribucí dodávka této vakcíny do nemocnic v Praze a naopak jejich dávky vakcíny Moderny, která se dá použít pro nové očkované, ale pochopitelně se nedá druhá dávka od Moderny použít po první dávce od Pfizeru, budou navráceny do těch krajů, takže počty dávek budou srovnatelné, jenom dojde k této výměně a výpomoci. To stanovisko Evropské lékové agentury samozřejmě znám, je to doporučení, které se nicméně odkazuje na to, že a říká tam poměrně jasně, že by neměly být překročeny intervaly, které jsou v klinických studiích a že Evropská léková agentura doporučuje těch 21. Na druhou stranu, v České republice v současné době opravdu platí doporučení na 28, stejně jako v řadě jiných zemí, které jsou si vědomy tady tohoto
této změny právě kvůli nedostatku vakcín, jenž není naší vinou. A podle klinických dat i z těch studií, i ze zemí, které mají proočkované velké počty osob, protože mají vakcín hodně, jako například Izrael, se za kritickou hodnotu jeví, nebo kritickou hodnotou jeví být ten 28. den. Takže proto, abychom mohli pokračovat plynule v tom očkování, respektive co nejplynuleji, jak to jde, tak zatím platí to doporučení 28 dnů i v České republice. Děkuji, další dotaz. Televize Prima. Josef Mádle, Televize Prima, dobrý večer. My jsme teď slyšeli tady nová přísnější opatření. Pan vicepremiér Hamáček řekl, že ten britský virus se ukazuje jako velmi nevyspytatelný. Zároveň se objevily informace od serveru Novinky.cz, že Ivan Kučera, ředitel krajské hygienické stanice, řekl, že britská mutace je zřejmě v celém Královéhradeckém kraji. Znamená to, že je Česká republika zamořená už teďka tím britským virem, tou mutací, že už se nejedná o pouze jednotky případů, ale ty případy se razantně tedy množí. Je to tedy z toho důvodu, že opravdu tady ten britský virus tady už máme. A druhý dotaz, poprosím o zodpovězení pana ministra Blatného. Německá očkovací komise doporučila, aby se vakcína AstraZeneca podávala jen osobám ve věku 18 až 64 let. Není podle ní dost dat o účinnosti u seniorů. Co budeme dělat my v České republice? Budeme tady tím očkovat lidi jenom do 65, nebo budeme očkovat i starší obyvatele? Děkuji. Jestli mohu odpovědět asi na oba dva ty dotazy. V České republice neprobíhá komunitní šíření, čili plošné šíření té britské varianty v současné době. Bylo vysloveno podezření k předvčerejšímu dni u 355 vzorků, z toho 13 vzorků bylo potvrzeno sekvenací. Myslím si, že tuto informaci najdete i na stránkách Státního zdravotního ústavu. Do těchto vyšetření se kromě národních referenčních laboratoří zapojí i další laboratoře akademických center. Navyšuje se kapacita sekvenací, zhruba 100 dalších vzorků. V současné době probíhá sekvenace. Takže jedná se zatím o jednotlivé případy, ale bylo potvrzeno ne ve všech, ale v několika krajích, včetně toho, o kterém jste mluvil, včetně třeba Jihomoravského kraje, některých dalších. Opět je to na stránkách, já si to teď z hlavy nepamatuji, abych vás neuvedl v omyl, je to na stránkách Státního zdravotního ústavu. To znamená, britská mutace tady je a je tady zatím v nějaké desítce potvrzených případů. Stejně tak, jak je to v okolních evropských zemích, vyjma tuším Dánska, Velké Británie a ještě jedné země. To ale znamená, že tady je a že je potřeba se na to nějakým způsobem připravit a reagovat. Ve chvíli, kdyby probíhalo její komunitní šíření, bylo by už pozdě. A víme, že se předpokládá, že rychlost šíření této mutace je zhruba o 40% vyšší. Takže i při stejných opatřeních, kdy třeba nyní je reprodukční číslo 0,9, tak když byste ho o 0,4krát zvýšili, to znamená 0,9krát 1,4, tak se dostanete na číslo tuším 1,26 a najednou, aniž byste cokoliv udělal, jenom díky tomu, že se ten vir změnil, tak dojde k urychlenému šíření a je na to potřeba reagovat zavčas a to je i ten hlavní důvod, proč zde byla prezentována tato opatření, proč doporučujeme nošení FFP2 respirátorů v rizikových situacích. A váš druhý dotaz na AstraZeneca. Vím o tomto ustanovení z německé strany. Zatím Evropská léková agentura nevydala finální rozhodnutí. My se budeme samozřejmě řídit tímto finálním rozhodnutím a případnou definitivní úpravu potom můžeme ještě konzultovat se SÚKLem, ale v současné době vám na to neumím odpovědět, protože nemám ještě v ruce tu takzvanou souhrnnou informaci o přípravku SPC tohoto preparátu. Další dotaz, děkuji. Televize Nova.
Hezký večer, Eliška Kopánková, televize Nova. Můj dotaz směřuje začátek jarních prázdnin příští týden, teďkon vlastně pololetní. Budete nějak zpřísňovat ty kontroly v těch horských střediscích, myslím teďkon tady ta ubytovací zařízení, a jestli budete i kontrolovat například ty soukromé chaty, jestli tam jsou opravdu ubytováni, nebo jestli tam pobývají opravdu členové jedné domácnosti. Děkuji. Tak obecně se dá říct, že rozhodně nebudeme polevovat té kontrolní činnosti. Jak už říkal pan vicepremiér Havlíček, my jsme společně Policie České republiky a Česká obchodní inspekce zrealizovali kontroly minulý víkend a v té spolupráci budeme pokračovat. Kontrolní činnost sama o sobě bude vykonávat i policie, takže obecná odpověď je ano, budeme v těch kontrolách pokračovat. Přesný popis a rozpis kontrol teď samozřejmě nejsem schopen říci a otevřeně řečeno samozřejmě i ta policie má nějakou kapacitu, takže se nedá očekávat, že by chodil policista dům od domu a kontroloval, kdo v tom domě je, ale vždycky je potřeba a my tak činíme se spolehnout na to, že lidé ta opatření budou dodržovat a policie bude zasahovat pouze v případě nějakých excesů, takže to je asi poctivá odpověď na vaši otázku. Další dotaz, Český rozhlas. Dobrý den, Jana Magdoňová, Český rozhlas. Já bych se chtěla jenom doptat na to omezení pohybu. Jaká je tam reálně změna oproti současné situaci, nebo jestli je to pouze apel, aby to lidé opravdu dodržovali, stejně tak setkávání těch lidí. Jestli je tam nějaká reálná změna, anebo pouze apel na to, aby se více dodržovalo opatření, které už teď platí. Tak samozřejmě, jak jsem říkal na začátku, tak všechna ta opatření jsou apelativní, to znamená tím svým obsahem apelují na občany naší republiky, aby si uvědomili, jak je to závažná věc a jak je nejlépe postupovat a jak tomu viru čelit. Ta opatření byla upravená, tam my jsme to zmiňovali, já se pokusím se sumarizovat, jedna změna je právě v tom rekreačním objektu, kdy my nařizujeme, aby v něm byly pouze členové jedné domácnosti. Upravili jsme tam tu otázku pobytu cizinců, kterou jsme zpřísnili. Nařídili jsme, aby lidé omezili kontakty s jinými osobami na dobu nezbytně nutnou. A specifikovali jsme, že by to mělo být, to omezení by se mělo týkat všech osob mimo členů domácnosti. Řekli jsme, a to usnesení říká, důrazně doporučujeme, aby se lidé zdržovali v místě bydliště pouze ze členy vlastní domácnosti a aby při styku s jinými osobami používali respirátory FFP2 nebo KN95 a o té cestě za účelem pobytu ve vlastním rekreačním objektu, to jsem už hovořil. Takže samozřejmě nedá se říci, jak už to říkal kolega Havlíček, že by tady šlo nějaké drakonické zpřísnění. Je to spíše zpřesnění těch opatření s jasným cílem a s jasným apelem na to, aby prostě lidé zůstávali v rámci své rodiny a aby minimalizovali kontakty s někým jiným. Další dotaz, ČTK. Dobrý den, Josífek, ČTK. Já bych se chtěl zeptat pana vicepremiéra Havlíčka, jak je to s těmi kontrolami ubytovacích služeb, pokud je člověk ve vlastním rekreačním objektu, protože Česká inspekce dnes uvedla, že ubytovací zařízení nejsou v její kompetenci, tak jestli se do toho taky zapojí. Ano, je pravda, že to není v kompetenci České obchodní inspekce, pokud by tam chodila sama, nicméně v rámci tohoto krizového režimu, který je a má k tomu veškeré kompetence policie České republiky, tak jsme domluveni tak, že se bude chodit v tandemu, to znamená Česká obchodní inspekce, případně lidé z Ministerstva průmyslu a obchodu budou dělat to odborné zázemí, budou spolupracovat a policie má ten výkonný mandát toho, aby nejenom zkontrolovali, ale aby případně prostě následovali potom určité další akty, které si nikdo nepřeje. Nicméně je faktem to, co řekl i pan vicepremiér Hamáček, že my v tom budeme pokračovat i z preventivních důvodů. Považujeme za fér to říct si dopředu, podobně jako když se jezdí po silnicích a když se třeba chystá nějaká dopravní akce, tak se řekne prostě, že se o víkendu bude více kontrolovat a cílem zcela zjevně není to, aby se vybralo více pokut, není to, aby se někdo šikanoval. Cílem je to, aby si to lidé uvědomili, jezdili opatrně.
A naším cílem je to, aby třeba ti, kteří zvažovali, že by vyrazili v tom režimu nikoli v obchodním na hory, tak prostě, aby to neučinili. Protože toto není o šikaně, toto je o tom, že hrajeme o zdraví a o co dříve z toho budeme venku, o to dříve mohou skončit všechny ekonomické, společenské, kulturní a jiné restrikce. Takže všechny prosíme o to, aby se toto dodržovalo. Děkuji. A další dotazy prostřednictvím videokonference. Nejprve paní Janáková, Deník N. Jana, slyšíme se? Ano, slyšíme. A já mám dotaz asi na pana ministra Blatného. Mě by zajímalo, jestli máte nějaký krizový scénář nebo nějakou představu o tom, co budete dělat, až se v případě, že by se britská mutace v Česku rozšířila, případně jestli máte nějaké informace o tom, jestli na to bude stačit kapacita nemocnic. A druhá věc, možná jsem to přeslechla, jak budou hotelové nebo ubytovací kapacity nějak pokutovány, pokud tedy ubytují celou rodinu, která nebude mít od zaměstnavatele povolení. Děkuji. Začnu vaší otázkou týkající se britské varianty. Již nyní je tato varianta primárně trasována, to znamená, i když je pouze podezření, byť není třeba ještě potvrzeno sekvenací na tuto variantu, tak osoby, které jsou takto podezřelé, tak budou hygienickou službou a celým tím trasovacím systémem upřednostněni a budou sledovány, trasovány primárně jejich kontakty, což bude postupně vytvářet mapu těch kontaktů i specificky pro tuto novou variantu. Stejně tak je zakomponováno do ISINu informace o tom, že při vyšetření došlo k podezření, případně k potvrzení této varianty, což bude zase v průběhu času znamenat vlastně data o tom, jakým způsobem se tato varianta v České republice případně šíří. A jeden z těch hlavních důvodů právě opatření, o kterých se bavíme a naší snahy o to, abychom je společně všichni dodržovali, je, že je nezbytně nutné uvolnit kapacity nemocnic právě proto, že ve chvíli, kdyby k této změně došlo, potom by tyto kapacity mohly být potřeba daleko rychleji než při standardním viru. Toto je jeden z hlavních apelů, kterým se snažíme uvolnit co nejdříve české nemocnice, aby byly na tuto změnu připraveni. Konkrétní čísla vám říct nyní nemohu, protože neexistují v žádné zemi, ale je potřeba se a priori připravit na to, že máme co dělat s virem, který se šíří o poznání rychleji, musíme ho jednak kontrolovat, což se děje, a jednak musíme mít volné kapacity, abychom lidi, kteří by případně tímto virem rychleji než dříve onemocněli, mohli aktivně hospitalizovat a léčit. A co se týká těch kontrol a těch postihů, tak ještě jednou zopakuju jednu věc. Cílem není někoho stíhat. Nicméně na druhou stranu musíme říct korektně, že pravidla platí pro všechny a není možné, aby část obyvatel, podnikatelů, živnostníků a tak dále zodpovědně vše dodržovala a část to nedodržovala. Takže pokud bohužel dojde k tomu, že se zjistí pochybení, to znamená například provozovatel nebude mít v rukou dokumenty, které jsem zde zmiňoval, to znamená například potvrzení zaměstnavatele, případně objednávku objednatele, tak v daných, nebo tím pádem se zjistí, že třeba tam i ten dotyčný ze svojí rodinou, jak jste se ptala, tak poté nejenom to, že to půjde běžným sankčním režimem přes obec, ale současně je pravdou to, že tato organizace, tento provozovatel nebude moci čerpat jakoukoliv státní podporu spojenou s programem COVID. A co se týká té podpory, tak není malá. My denně vyplácíme přibližně 1 miliardu podpory, samozřejmě na všechny subjekty, které jsou. A v oblasti ubytování to je podpora spojená s takzvaným poplatkem za pokoj. Takže když bych to řekl úplně přesně, mám-li 10 pokojů v 3-hvězdičkovém hotelu, tak je to 3000 korun za den, za měsíc je to krát 30, 90 tisíc, pokud bylo zavřeno 2 měsíce, je to 180 tisíc korun, když tomu připočtu ještě další programy, které jsou, tak chci tím jenom říct, že ten dotyčný potom přijde třeba o 100 tisíce korun. Nikdo si to nepřeje, ale není možné, abychom vypláceli dotace komukoliv, kdo tato pravidla porušuje, a je jedno, jestli se jedná o hotel, nebo jestli se jedná o restauraci. Děkuji. Pan Weinlich, Blesk, další dotaz.
Hezký večer, přeju, dobrý den, slyšíme se? Ano, slyšíme. Děkuji. Pane ministře Blatný, vy jste mluvil o tom, že by tato opatření měla trvat zhruba 2 až 3 týdny. Předpokládá tedy vláda už teď, protože to by mělo končit tedy s tím prodlouženým nouzovým stavem, že tedy požádáte sněmovnu znovu o prodloužení nouzového stavu, protože nepředpokládám, že by tedy rovnou mohla skončit pak ta opatření tedy. Pak by mě zajímalo tím, jak se teď navyšuje tedy ta možnost antigenního testování z 5 na 3 dny. Počítáte také mimo jiné s tím, že se navýší počet antigenních testů na těch příhraničních oblastech, teď zejména s Rakouskem, kde budou také vyžadovat od 1. února nějakým způsobem testování. A poslední věc, řešila vláda dnes to, že by apelovala na firmy, aby vyhlásili nebo aby co nejvíce zaměstnanců nechávali na home officech. Vím, že to nejde nařídit, na druhou stranu, jestli jste řešili i nějaký jakýsi apel. Děkuji. Já se vyjádřím k tomu poklesu. Je to tak, že když bude všechno dobře, tak se dá předpokládat pokles, dejme tomu 1000-1200 za týden v těch nemocnicích, takže to tomu odpovídá těm 2 až 3 týdnům a máte pravdu, že v té době bude potřeba opět požádat o nouzový stav. Nicméně my mezi tím pracujeme na přípravě zákonných norem, které by umožnily nějakým způsobem do budoucna, protože si všichni uvědomujeme, že tuto situaci bude potřeba řešit déle době, že se nejedná o týdny, spíše o delší dobu, vlastně do doby úplného ústupu té epidemie díky očkování, což věříme, že se stane. Ale do té doby budeme muset mít nějaké nástroje, pracujeme na legislativních úpravách a spolupracujeme nad tím, nebo diskutujeme to i s ostatními politickými stranami, takže věřím, že se nějakým způsobem dohodneme na další postupu. Pokud se týká kapacit antigenního testování, tak ano, jedním z těch hlavních důvodů je, abychom pomohli lidem, kteří pracují v zahraničí, to sebou ponese častější frekvenci toho vyšetřování, zejména teda u těch, kteří pracují v Bavorsku, ale případně se ta situace může jinak vyvinout i v ostatních zemích. Ta změna bude platit od pondělí, to je ještě také důležité říct, ta změna v tom počtu těch antigenních testů, a konzultovali jsme to s centrálním řídícím týmem a s těmi, kteří monitorují kapacity testování, a mělo by to být nastaveno. Bude to nastaveno tak, aby od pondělí tam tyto kapacity pro naše občany byly. Co se týká komunikace se zaměstnavateli, tak pokud vím, na pondělí je svolána tripartita. Ona je svolána hlavně kvůli diskuzi se zaměstnavateli a zástupci zaměstnanců o způsobu kompenzací pro zaměstnance a další, kteří jsou v izolaci a v karanténě. To je ta debata o tom, jak vlastně pomoci zajistit, aby všichni ti, kteří jsou v izolaci nebo v karanténě, v ní opravdu byli, aby se nebáli hlásit svoje kontakty, aby chodili na testy, aby prostě z důvodu toho, že jim hrozí propad příjmů, tak ten pravý stav zamlčovali, takže to bude hlavní téma, ale určitě tam bude prostor pro další otázky, takže jak apel na home office nebo celé to nastavení kolem home office, tak i možná otázka respirátorů a přístupu například obchodních řetězců k tomuto problému. To bude všechno možno prodiskutovat v pondělí na jednání tripartity. Já jen krátce doplním, že z epidemického hlediska je samozřejmě žádoucí, aby lidé, kteří mohou zůstat doma kvůli své práci, kteří mohou zůstat na home office, aby to učinili. Určitě to bude a je to dobrý krok a z toho odborného hlediska je nutno ho jednoznačně doporučit. Děkuji. Dále pan Ťopek, Hospodářské noviny. Martin Ťopek, dobrý večer. Dobrý večer. Chci se zeptat na to, zdali vláda dneska jednala také o možnosti omezit pohyb osob v nějakém okruhu od svého bydliště. Už v průběhu dne se objevily zprávy, že se uvažuje o nějakém 15-kilometrovém okruhu. Bylo to tématem dnešního jednání, vedli jste o tom debatu? A v případě, že dnes zavedená opatření nezaberou, takzvaně, můžou lidé počítat s tím, že v budoucnu v nejbližší době sáhnete i k takovému to opatření? V tom svém úvodním vystoupení, že my ta dnes přijatá opatření
pokládáme za adekvátní a dostatečná a že věříme, že nebudeme muset dále upravovat směrem k větším restrikcím. Nicméně, pokud by se ukázalo, že opak je pravdou, že ta potřeba tady je, že prostě ta opatření nefungují nebo nejsou dodržována, tak nějaké omezení pohybu v rámci kraje či okresu či jinak stanovené je už asi poslední možností, tou nejtvrdší, kterou v tomto směru máme. Takže není pravda, že jsme to dnes jaksi hlasovali nebo že jsme o tom nějak meritorně jednali. Diskutovali jsme o všech možnostech a pokud by se to současné nastavení ukázalo neefektivním, tak je to ještě prostor, který lze využít pro nějaké další opatření, ale všichni bychom byli velmi rádi, abychom do tohoto prostoru nemuseli. Tak děkuji. Takže jste o tom hlasovali, ale byla o tom debata dneska. Vzhledem k tomu, že o tom Chile spekulují novináři od rána, tak by bylo obtížné se tomu vyhnout, protože samozřejmě ministry zajímalo to, zda to tady někdo navrhuje, nebo jak se to v tom veřejném prostoru vzalo. Protože samozřejmě platí to, že ne všechno, co je na internetu, je pravda, ale když to tam je, tak to bylo předmětem diskuze, nicméně nebylo to předmětem žádného z návrhů, který byl předložen v hlasování. Děkuji. Další dotaz, Seznam zprávy, paní Rambousková. Večer, Michala Rambousková, Seznam zprávy. Já budu mít dva dotazy. Chci se zeptat, počítali jste s tím, že hodně lidí jezdí na hory jenom na jednodenní výlety, kde bobují nebo běžkují? A jestli by nestálo za to i tyto lidi nějak donutit zůstat doma třeba závorami před lyžařskými středisky. A také, jak to je s pronajímáním chalup? Patří mezi hotely, anebo je možné si, když ta rodina pronajme chalupu na horách? Děkuju. Samozřejmě my víme, že celá řada našich obyvatel jezdí na hory jenom na den, ale to je věc, která není lehce regulovatelná. Nevím, jestli by fungoval ten váš systém závor, že bychom před Harachou dali závoru a nikoho tam nepustili, to by asi mi s tím trochu vadilo. Takže to by musela být... Funguje třeba v Německu, kde ty za závoru pouštějí pouze místní. Tak samozřejmě to je až opatření, které by souviselo s tím dotazem vašeho kolegy, kdyby došlo k nějakému geografickému omezení, ale teď rozhodně nikam závěry dávat nemůžeme. A popravdě řečeno, to, že se někdo pohybuje v přírodě, tak to je spíše ku prospěchu věci, než aby to bylo, abychom to zakazovali, protože to už bychom opravdu ty lidi donutili zůstat celou dobu zavření v bytech a čas od času je vhodné jít na čerstvý vzduch, samozřejmě ideálně v místě bydliště, ale tak to brutálně omezovat zatím nechceme, takže my o tom víme a pokud ti lidé dodrží všechna opatření, která jsou, to znamená rozestupy, roušky, jsou z jedné rodiny, tak to zásadní problém pro tu epidemii by být neměl. A ten druhý dotaz byl... Teď budete právě položen. To bylo součástí prvního dotazu. Jak je to s pronájmem k chalup soukromým rodinám? Jestli se to řadí mezi hotely? Ano, děkuji za ten dotaz. Je to tak, že pokud se jedná o nájemní vztah, čili nájemní smlouvu, potom je možné toto využít. Pokud se jedná o ubytovací službu, potom to možné není. Tak, děkuji. A ještě mám s dovolením druhý dotaz na pana ministra Blatného a týká se to psa. Vy jste říkal, že jste zatím pozastavil to jeho představení, ale já mám pocit, že lidé chtějí vědět, kdy už skončí ten pátý stupeň. Co tedy bude potřeba, aby se stalo proto, abychom mohli přejít na čtvrtý stupeň, ve kterém vlastně teďka počtově jsme, ale co se týče opatření, tak nejsme. Ta věc má dvě fáze. Jedna je, že jsme původně uvažovali o tom, je připravená ta nová varianta toho protiepidemického systému, která má i určité změny v stupni číslo 5. A právě tu jsme zatím pozdrželi, protože ona svým způsobem tam zaváděla určité prvky volnější a na to teď opravdu není možnost, není čas. Ve chvíli, kdy dojde ke snižování počtu lidí v nemocnicích, tak jak jsem se bavil k hodnotám, které se budou pohybovat kolem 4000, potom bude tato nová varianta představena a důvodem je právě to, abychom zatím zbytečně neuvažovali o
nějakých konkrétních změnách nebo konkrétních opatřeních ve chvíli, kdy se situace změnila a kdy je možné, že i díky právě té změně mutace a jinému reprodukčnímu číslu bude potřeba o těch parametrech znovu s odborníky hovořit. Tak děkuji. Další dotaz, paní Bohuslavová, CNN Prima News. Dobrý den, Renáta Bohuslavová, CNN Prima News. Slyšíme se? Ano. Super. Mám prosbu ještě k tomu psovi doplnění. Platí tedy to, co nám dneska dopoledne kolegovi řekl pan profesor Primula, že psa v podstatě nemáme řešit, protože v této situaci neodpovídá tedy a není možné se podle něj řídit. Můžeme to tak brát, pane ministře, prosím? To je jeden dotaz. Pak bych možná měla na pana ministra Havlíčka. Pane ministře, bavili jsme se společně o těch respirátorech, tak mě zajímá, jestli jste měli to jednání, jestli dojde ke snížení nebo odpuštění DPH a případně zda tedy budou respirátory opravdu moci být prodávány v obchodech. A pak na vás dva ještě společně, prosím, doplňte to info o těch žvíkačkových testech, tedy bavili jsme se o tom taky s panem ministrem Havlíčkem, vím, že pan profesor Primula opět říkal, že to funguje trochu jinak, tak jestli by nám pan ministr Blatný mohl vysvětlit, jak teda fungují a jestli budou na českém trhu dostupné. Děkuju moc. Pokud se týká toho protiepidemického systému, vy máte na mysli zřejmě zejména jeho skóre, které často lidé považují za to hlavní a respektive jediné číslo, kterým je potřeba se řídit, takže ano, dá se říct to, že v současné době pro to, co se bude dít dále, toto vlastní skóre není relevantní a tak, jak jsem řekl, je nyní potřeba se zaměřit zejména na to, aby se začaly uvolňovat nemocnice. Jakmile k tomu dojde, jakmile dojde k poklesu hospitalizovaných na lůžku, tak potom se budeme bavit znovu o tom, jakým způsobem budeme dále postupovat, jakým způsobem budou nastavena ta jednotlivé úrovně. A řekl jsem opakovaně, že to skóre je jedním z několika parametrů spolu právě se zátěží nemocnic. To je konec konců uvedeno i v té metodice, která je u toho od počátku. Ale je to tak, jak říkáte, není třeba se nyní každý den ráno dívat na televizi nebo na internet, kolik je to dané číslo, protože v současné době jsou nastavena ta opatření tak, jak jsme je teď představili. A pokud se týká toho žvíkačkového nebo spíš houbičkového testu, tak je v České republice, má evropskou certifikaci, nejedná se tedy podle definice zatím o test, který by byl určen k samotestování, ale jednáme zejména s ministerstvem školství o tom, že by to mohla být vhodná forma, jak například v budoucnu, až to bude na pořadu dne, testovat studenty maturitních ročníků a středoškoláky v té populaci, která by byla takto riziková, abychom mohli snížit riziko přenosu uvnitř této populace a přitom ji třeba mohli pustit o něco dřív do školy. Ale toto zatím, prosím, berte velmi, velmi s rezervou, protože tato změna, žádná změna v návštěvě škol zatím není na pořadu dne, tak, jak je to doposud, to znamená žáci první, druhé třídy mateřských škol, nikdo další nyní bohužel do školy jít nemůže. Tak, děkuji. Co se týká respirátorů, ještě jste se ptala, paní Bohuslavová, tak jednáme jak s výrobci respirátorů tuzemskými, tak s potenciálními prodejci, myslíme tím distributory na českém trhu, tak s maloobchodníky. Měli jsme jednání s paní vicepremiérkou Schillerovou, se všemi obchodními řetězci. A první, co je třeba říct, tak respirátory už se prodávají v některých obchodních řetězcích, začíná o to být zájem. Současně je třeba říct i to, že kapacity České republiky jsou přibližně na úrovni 22 milionů ve smyslu produkční kapacity a ve smyslu nákupu, to znamená dovozu zahraničí, je to dalších přibližně 70 milionů kusů měsíčně. To je současný stav, samozřejmě neznamená to, že se to nemůže v čase měnit. V každém případě jsme se shodli na tom, že respirátory nebudou povinné, budou doporučené. To je jedna věc. A druhá věc, že se nebude stanovovat takzvaná horní maximální hranice, nikoliv proto, že bychom si to nedovedli představit, ale protože těch typů respirátorů je větší množství, notabene prostě ještě jsou některé vystuženy, nebo prostě je tam vrstva nanovlákená, takže nebylo by to vůbec jednoduché stanovovat.
Další věc je ta, že jsme diskutovali i všechny možné nástroje toho, aby ty respirátory byly za pokud možno minimální cenu. Musím říct, že prodejci, maloobchodníci, velké řetězce jsou velmi vstřícní. Myslím si, že během řádu jednotek dnů budou ty dohody ve finále, včetně toho, jakým způsobem bude stát připraven toto podpořit. Je to potom v gesci paní ministryně Schillerové. Myslím si, že k tomu přistupuje velmi, velmi rozumně a že je připravena toto rovněž podpořit. Tak další dotaz ještě, nebo jestli ještě pan ministr zdravotnictví chce reagovat? Ne. Pan Lopatka z Reuters. Já bych vás ještě chtěl požádat o jasné objasnění toho, jak budou tedy formulovány ty restrikce setkávání lidí z více rodin, případně návštěv. Například na Silvestra byl ten zákaz setkávání více osob vysvětlován i ze strany členů vlády tak, že se jedná o regulaci veřejných akcí a lidé se doma mohou nebo mohli navštěvovat, pokud tam tedy dorazili před 9 večer a neporušovali zákaz vycházení. Teď hovoříte o tom, že od soboty se nemají navštěvovat členové více rodin ani v soukromých rekreačních objektech. Tak tedy prosím, jak je formulováno to nařízení od soboty ohledně setkávání osob mimo vlastní domácnost v soukromých vnitřních prostorách, ať je to u někoho doma nebo u někoho v jeho vlastním rekreačním objektu na nějaké chalupě nebo tak. Děkuju. A ještě jeden dotaz asi pro pana ministra průmyslu. Teď při takové míře restrikcí ohledně různých soukromých aktivit se vláda snaží nadále ponechávat běžný provoz v průmyslových firmách. A mě by zajímalo, jestli jste zvažovali nějaké nařízení, například pravidelných testů tam, kde pracují větší kolektivy lidí ve výrobě nebo i v kancelářských provozech, případně nějakou formu nařízení, přímého nařízení home office. Děkuji. Já tedy odpovím na ta omezení těch návštěv, tam je právě ta změna, že zatímco ty dosavadní regulace se vztahovaly na veřejně dostupná nebo veřejně přístupná místa, ať už venku nebo uvnitř, tak toto nařízení se týká omezení na nezbytně nutnou míru kontaktu s jinými osobami, než se členy domácnosti i uvnitř této domácnosti. To znamená, to je tato změna a tak, jak jsem řekl, cílem je, aby docházelo k minimálnímu, ideálně žádnému, tam, kde to není nezbytně nutné a po dobu delší, než je nezbytně nutné, kontaktu osob uvnitř domácností, mimo těch, kteří uvnitř těch domácností trvale žijí. Tak co se týká otázky k průmyslu a k nařízení, případně nějakého testování, nejsme toho názoru, že bychom měli dneska opět cokoliv dalšího nařizovat. Ono to možná na první pohled vypadá jednoduše, ale průmysl znamená 10 000 firm a nejsou to jenom velké firmy typu velkých strojírenských nebo automobilových závodů, ale jsou to i menší firmy, střední firmy, které mají třeba několik zaměstnanců a složitě by se rozlišovalo, kdo tady může či nemůže. My chceme jít spíše cestou přesvědčovací, motivační, cestou, řekněme, určitého přátelského přístupu a dneska je možné testy si odrazit od daní, to znamená, je to odečitatelná položka. Myslíme si, že to byl do značné míry i vstřícný krok ministerstva financí. Uvidíme, jak se ta situace bude dále vyvíjet i s ohledem na to, jak se budou pouštět některé volnočasové aktivity, což je samozřejmě naším cílem a ambicí sportovního, kulturního a dalšího charakteru a do jaké míry to bude i motivační pro spotřebitele a zákazníky těchto aktivit, aby tyto typy antigenních testů měly a samozřejmě slibujeme si hodně i od toho, že už to nebudou jenom ty antigenní testy, tak jak je známe, ale v jednoduššího charakteru, například na bázi té houbičky nebo kloktání a tak dále, pak se domníváme, že by to mělo svůj vysoký smysl. Tak děkuji. A ještě paní Beranová, Novinky. Dobrý den, Klára Beranová, Novinky. Já mám dva dotazy na vás, pane ministře Blatný. První se týká vakcíny od firmy AstraZeneca, tak mě zajímalo, jestli máte připravený nějaký alternativní plán v případě, že nebude schválena nebo doporučena pro lidi starší 65 let. A pak bych se vás ještě chtěla zeptat, jestli zaměstnanci státní zdravotního ústavu a jejich příbuzní. Teď vás neslyšíme. Ještě jednou, prosím, ten druhý dotaz. Byly na očkování mimo ty stanovené priority.
Jo, zdali zaměstnanci státního zdravotního ústavu již příbuzní, kteří dostali dávku přednostně nebo mimo ty priority, dostanou i druhou vakcínu. Odpovím nejdříve na tu druhou otázku. Jakkoliv to bylo nešťastné, že se toto stalo, tak ještě nešťastnější by bylo, kdyby vlastně ta první dávka byla vyhozena vníveč, takže dostanou tito lidé i druhou dávku, aby bylo očkování dokončeno. A pokud se týká AstraZeneca a v případu, že by mohla být použita jenom pro lidi, kteří jsou do určitého věku, já si myslím, že zatím tuto informaci definitivně nemáme, takže je složité na ní odpovědět. Nicméně bychom se, nebo budeme se pochopitelně řídit SPC toho přípravku a ta vakcína zatím není široce používaná, takže i budou k dispozici po té, co bude zahájeno její používání ještě v řadě dalších zemí, než tam, kde je, tak se ty informace budou zřejmě také nějakým způsobem vyvíjet, tak budeme na to reagovat tak, abychom postupovali v souladu s tím, co je účinné a bezpečné pro naše občany. Bude to samozřejmě znamenat určité, nebo znamenalo by to určité zase změny nebo omezení těch dodávek, protože zejména v těch následujících dvou měsících se budeme dále zaměřovat především na očkování seniorů, takže kdyby to takto skončilo, tak se s tím budeme muset nějak poradit. Byla by to situace, která by samozřejmě nebyla úplně příjemná. Tak, děkujeme. A z dnešní tiskové konference je to vše. Hezký večer. Děkujeme, nashledanou. Nashledanou. Děkujeme, nashledanou. Právě jste mohli sledovat, jakým způsobem kabinet dnes zpřísnil opatření proti šíření COVID-19 s platností od páteční půlnoci.